Ahoj. Vidíte? A dneska tu mám seznamovačku a druhá část. Jdeme na to. Tak se těšte. Tak pojď, jdeme Harišou. Harišo! Ahoj. Tak takhle budu zvůr, prosím. Tak jdem. Dobrý den. Ahoj, Mici. Ahoj. Já už tady do té hlavy. Ale můžeme zavolat všechny lidi. Chce vynamovat to. Tak pokud se vám dnešní video líbilo, tak dejte like, odběr a subscribe.